Je na čase vyměnit ložiska v předním kole. Nedávno se mi stalo, že mě právě krachlo ložisko v zadním kole, takže pro jistotu vyměním i předek, aby se to nestalo potom na cestách znovu. Podíváme se, jestli to dělá nějaký zvuky, ty ložiska. Toto je to nový ložisko. Žádný zvuk to nedělá. A starý? První, co uděláme, že si povolíme třmený brzdový a sundáme. Já už mám teďka sundaný, protože dělám repas. Takže pokud byste chtěli vidět, jak se dělá repas brzdových třmenů, tak se koukněte tady na to video. A další, co pak povolíme, tak je tady obřím klíčem, obřím imbusem osu, brus, pojistku. Takže jdeme na to. Kole venku. Z toho kola uděláme tady tyhle kroužky z obou stran. To pak budeme se pěkně vyčistit. A teď budeme potřebovat 2 dřívka, aby jsme nevohli brzdový kotouče. Dáme to pěkně tak, aby to bylo přesně. Tak nic se země nedotýká, takže je to paráda. Mám tady ještě tuhle sranou vyrážečku na ložiska, ale máte na výběr ze 2 variant. Když si koupíte takhle sadu, která stojí nějakých 600 třeba. Už je tam přímo namíchaný 2 ložiska a 2 těsnění na přední kole nebo na zadní. A nebo si koupíte samostatně ty ložiska k tomu těsnění a vyjde vám to třeba na 150 Kč, když si to koupíte normálně v obchodě. Teďka teda uděláme těsnění. Tak je to zarubaný. Tak vidíte to ložisko a mezi těma 2 ložiskama je taková trubička, ne? Taková trubka. Děláme ještě to těsnění, co tady na té druhé straně. Teďka teda máme odkrytý ložiska z obou stran a mezi těma 2 ložiskama tak je taková trubka, ne? Uprostřed toho kola vevnitř tady. A my, aby jsme mohli to ložisko vybouchat, tak tu trubku, co je mezi tím, tohle je ta trubka, takhle jedno ložisko druhý, a my tu trubku potřebujeme trošku takhle otočit, nebo nahnout, aby se tam vytvořila v té díře mezera a bylo tam vidět kus toho ložiska, který potom dlátem vyboucháme. Se mi tam podařilo vytvořit malou hránku k tomu ložisku, takže už by to mohlo jít vybouchat. Tak uvidíme. Použiju tady to. Vidíte? To je na zemi. Takhle, když je to, tak je to o to spodní ložisko opřený. Pokud bych teďka bouchal jenom na tu jednu stranu toho ložiska, tak ono se tam zasekne nebo zapříčí a půjde to pak ještě hůř, takže já musím jenom lehce uvolnit, přesunout tu trubičku na druhou stranu a bouchnout zase do druhé strany, aby to šlo cikcak a vysunulo se to pěkně celý pak. Se ta trubička už uvolnila, slyšíte, jak lítá? A vypadla i ta trubka. A dole je vidět to ložisko, které je potřeba vybouchat z té druhé strany.
obě ložiska jsou venku. Takže potom, jak to budete skládat dohromady, jo, tak je potřeba, aby ten systém funguje takhle, že mám prostě 2 ložiska, uprostřed je trubička. Jo, a já jedno z toho ložisko, to první, nabouchám do té díry úplně jakože na max, aby se to dotýkalo té zarážky, co tam je vevnitř v té díře. Potom tam přidám k tomu tu trubku. A to druhé ložisko, tam nesmím nabouchat tak moc, aby se to do toho jakoby narazilo, protože ta trubička je delší, než když by to ložisko prostě naráželo až na tu zarážku, co v tom je. A když byste to přebouchali moc, tak ta trubička zatlačí tady ten vnitřek, to vnitřní kolečko z toho ložiska, tak ho vysune ven a po pár kilometrech by se to zrubalo, jo, zase. Takže je potřeba to tam na to nabouchat tak akorát, aby se to prostě dotýkalo, aby ta trubička tam prostě lítala lehce, ale nebyla jakoby úplně volná, ale nebyla zase úplně moc naražená. Další část, že teďka pomocí čističe si všechno tohle vyčistím důkladně, aby to bylo připravené na nasazování nového ložiska. A z toho kola, tak jsou to 6004, 6004 a pak nějaké další značení, tady tohle je konkrétně 2 RSH lomeno C3. A tyhle bufera to je 25x42x6 mm a vypadá to nějak takhle. Takže si to můžete koupit tak jaká. Tady tohle ložisko je těsněný a má v sobě už vazelín, takže dovnitř se nic nepřidává, nic se s tím už nedělá, rovnou se to tam nadává. Jo. Akorát, aby nám to šlo líp do té díry nabouchat, tak já si to trošku navazelínuju, aby to bylo potom lepší. Ještě porovnání, víte jo. Toto je to nový ložisko. Žádný zvuk to nedělá. A starý? Takže tohle už taky má v sobě něco najetýho. Takže dáme tam to nový. A teď starým, aby jsme si to nový nepoškodili, tak tím starým to tam naboucháme. A protože tohle to stejně budeme vyhazovat. A zase jedu v kruzích tak, aby se mi to naseklo a aby to bylo pěkně plynulé dolů. Tak to zalítá a ten moment, kdy to bude ve správné poloze, poznáme podle toho, že ty rany tím kladivem změní zvuk. Takže teďka to má zvuk takovýhle, jakmile to bude na doraz, tak to změní a hned to bude slyšet. Tak v jeden moment se nám to staré ložisko chytne dovnitř a za chvíli vám řeknu, co s tím. No. A teď jediná možnost, jak tohle staré ložisko z toho vytáhnout, je pomocí téhle věci. Takže stejně ho nakonec budete potřebovat, takže odkaz máte v popisku a můžete si to koupit, stojí to 1000 zhruba. Když budeme mít štěstí, tak se nám podaří to staré ložisko teďka vytáhnout. Je to tam. No a uděláme to stejně teďka na druhé straně. Nezapomenout tam dát tu trubičku, jo. Takže dáme tam tu trubku tak, aby byla na tom spodním ložisku. Takže trubička je tam a teď to druhé ložisko tam naboucháme tak, aby ta trubička nebyla úplně na max přiležená, jo, protože by se potom to ložisko mohlo zničit za jízdy. Vždycky zkusíme, jestli se ta trubička vevnitř hejbe. A zatím podle pocitu je tam tak ještě
Nevím, půl centiáku místa, takže ještě můžeme. A je to. Takže teďka už zase vytáhneme jenom to staré ložisko a budeme moct dávat těsnění. Na závěr to zakrytujeme guferem. Já si to trošku promažu, aby to tam šlo zase líp. A jenom ho tam teďka zatlačíme. To stejně teďka uděláme na druhé straně a máme kolo připravený, můžeme nasadit zpátky na motorku.